Dámy a pánové, já vás vítám po týdnu u dalšího videa a dneska si zahrajeme... cože si to vlastně zahrajeme? Virus Total Madness. Nevím, co od toho mám očekávat. Doufám, že to bude něco dobrýho. Jo, máme tady, dokonce je to na kapitoly, teď je zatím vydaná kapitola 1, bude i za chvíli nějak druhá kapitola. Ale, Free From Error, ok, když tak si to přečtěte, možná to přeložím třeba. Okay. Před nějakou dobou tady byl muž, který udělal chybu ve svém životě. Měl bratra, který byl horší než on. Oba dva byli schozeny do černé propasti, purgatory, teď nevím, co je přesně, kde nikdo nebyl releasenut. Okay, a schnili tam asi do života, nevím. Doufám, že to jede mi plynule, uvidíme. William Henry, 1971, ty. Fakt nevím, co od toho mám jako očekávat. Okay. Very soon, things will be revolutionary. Yes, well, it will also help lots of people. There will be no more terror in the hospitals of our little friends. Have you started with any of them? With the animatronics? I was thinking of making them when I finish the hospital, so I can make them specially for certain rooms. That's fine for me, but don't take too long on that. I'll do what I can. I have to see Elizabeth at this time. She's coming out of the gown. Bye, Ruben. Give her my regards. I will. Doufám, že tohle co jednou bude zanimovanýho takhle přímo. 73, ok. Smrt nás dělá anděli. Nebo Death makes angel of us all and give us wings. Smrt dělá anděli z nás všech a dává nám křídla. Dobrý, nestihl jsem to přečíst. Ale jak jsem říkal, budu tady mít někde titulky třeba český jako určitě. Ale zatím to vypadá jako dobře na to, že to má i dokonce takovýhle jako úvod, prolog, takovej. Zatím se mi to líbí. Chci už to hrát, ale zároveň se mi nechce skipovat. You don't have more than 1 week to finish it. I don't know if I can go on with this. Ale už s tím prologem jako takovýmhle vypadá to jako lépe tyhle než většina her. And we are helping many children to not be Jako co si budem, že? Hlavně to má i dubbing. Yes, helping children. Henry, my daughter died 1 year ago. No hospital nor this one could help her. William, calm down. My daughter was everything to me. I don't want to continue here, working for other people that I will only see for 30 minutes a day. I can't go on. William, Get out of here! Please.
William! Kámo, ten damik je skvělej. To je skvělý. OK. Oh shit. Tak co? Virus Total Madness. Co to je, kámo, vpravo dole, WTF? Slon? HP, proč mám HP bar? Nevím. Ty vole, to je klikačka, no to mi poser. Jako vypadá to jako dobře, hej, takže jsme asi v nemocnici asi typu, nebo tak možná vypadá na nemocnici. Space, co je space? Jo, jasně, inventář. 1969, kam prostě tam kámo 1969, bro. Pro zrovna tohle za číslo. OK, vždycky to tady bude někde přeložený, vždycky vám to přeložím. Aha, tam je, ale to je lednice, že jo, tady to vypadá. You did this. Tak určitě. Jakoby moc se mi tohle nelíbí. Jsme tady jsme teda byli, takže musíme jít hold sem, samozřejmě. Nelíbí se mi tam ty HPčka, hej, to se mi fakt jako asi nelíbí vůbec. Find way to enter. No neříkejte, jo. Ty piče, tyva, to bude klikání prdel, kámo, už to vidím. Já teda... Bye, have a great time. Pičo, jsem se mrdl. Pojď sem! Co mi utíkáš, ty hajzle? Akorát jsem myslel, že to teda bude jako... Že se budou hýbat normálně VSD, jako. Ale nevadí, hej. Tohle co taky není špatný způsob to. Jak hrát? Oni jsem takovýhle asi hry nehrál vůbec. OK. 2, 3, 7, 5, no. 2, 3, 7, 5, dobrá. Ale já absolutně nevím jako k čemu mám použít, hej. A tady 2, 3, 7, 5. A já musím enter. Máme baterku, no to jsem rád. Nějaký klíče. Dop! Takže, tady byly dveře. Aha. Afton. Aha. Mhm. The animatronic, Lambie the Lion, is completely ready for the show. I had thought that he would be the one to give the announcement to Goliath, as well as the presenter of the great show. His eyes are so big, I think the kids will love Lambie. OK, takže to je nějaké anima... počkej, co? Motivation to go on with this. The doctors told me she has no salvation. But I will create one. It's me? Co tím jako myslíš, že jsem to já? To si jako ty vůbec nemluv. Oh shit. Ok, předtím jsme se ale nemohli jít, ne? To jsou děti, kurva. Musíme se prostě dostat tam, kde jsem byl, takže do té zadní chodby. Já tady furt slyším, že někdo chce odemknout ty dveře. Tak, tyhle, to mi tak úplně sere. Každopádně nemají to ještě takový zoptimalizovaný, jakoby. Tyhle ty animace. Nebo aspoň tahle. Ale to mi vůbec jako nevadí, jako... Na to, že, že mají dubbing, ty vole, že tam prostě dali dubbing, tak ty vole, to už jako... Je super. Ty piče, neříkej mi, že já budu muset předtím utíkat. Co to kur... Co... Come on, ne. Co to kurva je? Co seš zač? No, ono je to strašně tmavý, ty vole.
To je slon! To je ten slon skurvený. What the hell is happening? Vypovídej, ty vole, já nevím, co se děje, kámo. To vypadá, že asi teď to bude asi... Au, my uši. Who are you? Spom... Já nevím, co je tortoise, co je kurva tortoise? Chápu, takže teď to asi vypadá jako normální FNAFko teda. Já jsem tady. A mám jak můžu použít? To je vole. Ok, teď to vypadá jako normální FNAFko. Oh shit. A dobíjí se mi aspoň ta baterka? Neříkej, že se mi nedobíjí ta baterka! Ohoho! Mně se nedobíjí ta baterka? Hej. Počkej, jakoby... Oh! Já jsem se dosral. Chceme aspoň dát nějaký... Někdo z nich chce pozornost. Chápu. Možná už chápu. Omlouvám se, pokud teď... Dobrý. Kámo, běžte do hajzlu. Jako bylo by fajn, kdyby nám tady jsme dali nějaký jako tipy, jo, jako hej, jako je to normálně ve FNAFku. Dík, vole. IP kamera, vole. Aha. Tady. Dobré. Jsem to zjistil, už jsem trošičku zjistil. Ty hajzle. No co je ten zvuk? Co se děje? Ok, já absolutně nevím, co se děje. Ok, jsou pryč, fajn. This one? Bobby. A good name for a crow. Bobby is gonna be my best friend. So, what do you want to eat? Can we eat pizza? Of course, but we are going to buy two. Henry is going to eat with us. Will Uncle Henry stay until nighttime? Probably. He really likes to stay here. I bet he will love to see Bobby. Okay. Safe place. Víte co, mně se jenom nelíbí, že to je safe place, jakoby. Jakoby, jo, je to fajn, že to je safe place, ale... moc se mi to úplně nelíbí. Já bych tam zůstal, běžte se do toho safe placeu, kámo. Strašák! What the fuck, co tady dělá strašák? What the fuck?
To mi možná mohlo docvaknout, že hej, asi se úplně na ní asi nemám koukat. Ok, ale už víme jak na to. Tebe úplně nechceme, hele díky. Co to bylo? Kámo, ale odkaď si vylez. Není žádný cooldown, no, ale na ně jako. Jakmile tyhle se tam objeví na poslední chvíli, tak jsi prostě mrtvej jako. No nic no, další část si necháme na jindy. Je to zajímavá hra určitě, ale tady mě docela sere jakoby. Tam je to hodně sere, tam je nejhorší, že prostě na poslední chvíli třeba se ti hned objeví, vole, a ty i hned skapeš, že jo. No, prostě jako proč jako, nebo omylem prostě přehodíš tu kameru. To jsou prostě insta smrti, vole. To je jako, je strašný, to je hrozný. Jinak ta hra jako vůbec nevypadá špatně. Určitě dohraju tuhle kapitolu první a pokud se vám tohle video líbilo, byl bych moc rád, kdybyste dali like a napsali když tak nějaký komentář, jakou hru si klidně můžeme zahrát příště. Nebude mi to vadit, napište mi jakoukoliv hru, kterou chcete a já se s vámi budu loučit. Mějte se, ahoj.